Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa tady společně se Šimonem. Čau lidi. A budeme hrát Huntera a máme tu i společně naše psy. Tohle je Fufu a tohle je Honza. Jo, oba dva jsou dobrý. A tam rovnou nám volá nějaký zvíře. Je to jelen sušatý. A kde pak je? Vidím ho, v lese. V lese? Jo, tamhle, ne? Chodí tam. Tak aha, vidím ho i tady, tady. Tady je on. Tam v lese. Tady taky. Jo, tam taky, můžu ho zastřelit? Můžeme střílet oba dva naraz? Počkej, až se zastaví. Já se musím. Můžem? Raz, dva. Jeden. Myslím si, že to nedostal. On skáká. Já jsem ho trafil. Člověk skáká. On skákal. Já myslím, že jsme oba dva trafili nějakého jiného. No asi bych jel, kámo. Možná jo. Už jsme si to vyndali i 4 kolky. A když se vám tohle video bude líbit, tak nás můžete podpořit lajkem a odběrem. Jestli mě chybějí poslední jeden na 4 odběratele do 100, takže. Jo. A Nikdo mi 97 a mám 96. A Šimon se tam jmenuje Shack Boys. A vidím bizony vlevo. Jo, pojď za mnou. Když jsi si tam postavil na ně výhla. Jo, já taky. Je tam sirena? Tak počkej, tak pojď sem zatím. A vidím ho, zdrhá. Jo, potom pojedeme ještě na bizony, tam je hrozně moc těch. Kámo, kdyby to mělo, Tam kámo. je nějaký rychlej. Já bych ho možná nechal. Tady máme zónu a teďkom udělali asi menší update, protože to tady mega driftuje ta 4kolka. Jako nechci kecat. Jo, bizoni tady mají zónu, tak jedeme sem. Nebo najedeme. Já bych jel sem. Člověče. Na ty bizony, jak jsme si tam předtím koupil toho. Posed. A já mám. Ale já se jsem a- kde je. Co? Pojď za mnou, já vím, kde je. Kámo, já tady mám strašně moc, kámo, zón na. Já taky, na bizony. Kámo, já tady mega smyklu, kámo. To kámo vůbec. Já mám. Čekej tam. Takže moc mi nejde. Jsou tam něco? Je tam nějaký zvíře nebo něco? Je tam něco? Ještě to nevidím, ale už vystupuju. Pokud byste chtěli třeba videa z Minecraftu, tak rozhodně napište. Ale prchají už jsme vyplašili. A bizoni to byly? Napište. Jo, kam se pořád, ale už nejezdí. Když mám to asi už nemá cenu. Já se jedu tam. Aha, tam jsou nějaký, no to nejsou vidlorazy. Tam jsou taky bizoni. Jo, možná jedeme za nima. Tam já jsem pořád klekám. Já jedu asi na ten posed, kámo. Jo. A tam taky jsou bizoni. Tam mají výtrus. A tak kde na tu 4kolku až tady? Zkusme nějakého ulovit. Dlouho jsem neulovil bizona. Ježiště. A doufám, že Šimona slyšíte dobře, protože tohle je vlastně první video, co natáčíme se Šimonem Huntera, tak snad ho slyšíte dobře. A už tam slyším, že tam střílíš. Koho jsi tam trefil ho? Jo, Snad umře. nevím, jo, to jsem ho, protože on si to. Tady mají taky zónu, očividně, se díval. Tady mají vidlorazy dokonce zónu, jsem nevěděl. Nedoufám, že aspoň... Jede tam. No, kámo, Jedu. Střel, ale kámo, já ho střel a co jsem to do těch ostatní, to je prostě to nejhorší, když si vyzvám. Což tady no. Co asi taky koupím, člověče. Koho? Tady ten posed. Já už ho mám. Já vím. No teďko má asi nepotřebuju zatím. Pozor, Fufu. Jinak kdybyste chtěli třeba vidět jiný mapy, tak rozhodně napište. Ok. Už tam jedu. Tak, teda půjdeš. Ty jsi blízko. Ty dáš brácho. Tak dělej, zabij ho. Než zabije zase mě jako minule. Já ho jdu prohnat trošku. Víš ho? Vidím, je u mě, je to holka nejspíš. Proč? Protože je malá, bude to třeba dvojková holka. Tak to je hustý je pozorovat. Pojď. Jdi tam trochu s tím nahoru. Tady je jedničková holka.
poznám. Ej, za tebou běžel jednorož. Já Ne, vím, jednorožec, viď? Vidloroh. Oh no, agresivní. Nech mi ho. No tak prchá Nech mi jenom. ho. Já nemám Je to toho trojkový kluk, jo, tak jsem se spletl. Tak To je to jsem dobrý. teda myslel, no jo. No to je dobrý, to jsem si teda myslel, že to. Že je to holka. Kámo, náboje, dělej. To jsem musel nadat náboje. Já jedu za nima, ať tě pronásleduju. Jo? Buď v pohodě. Vidím ho pořád, vidím ho. Kam tady reálně, tady na Silverich Peaks, kdybyste nepoznali tuhle mapu, tak je Silverich Peaks. A tady fakt jakože tu vám doporučuji úplně jako, i když jste třeba nějaký pokročilí a nejenom začátečníci, tak jako Kámo, tak já jsem... se tu fakt zastřílíte jako parádně, no. My to teďkom pár dní tady hrajem. A jako, Pozor, že pořád. jo, a nelituju toho ani maličko, že jsem si tuhle mapu koupil. Protože jako, Tak jako dobrá, je hodně bizonů. no a hlavně taky jako hodně zvířat. Prostě já bych třeba nečekal, že tady jsou ty, že jo, kamzíci. Nebo že tu jsou Úroveň, pumy prostě. Tady je další bižon. Tak co, už jedeš nějak? Jo, jedu. Jsem zkrátka na tom, což není úplně... No, to není úplně optimální, člověče. Jakoby Musím tady celkem... pořád... Oh no, už do mě narazili. No takhle, já jsem narazil do nich. Už mě chtěli zabít. Pořád to pro nás tady. Já ho střelím. A medvěd tady má zónu dokonce, jo? Tak dělej, ale už ho Tak? střílej, jo? Už jedu. Od 8 do Tam 300 12. metrů. No Tak tam... tak. Kamo, on reálně agresivní. Oh no. No tak je agresivní. Je Já to blbá ho vlastnost. budu to pronásledovat. nabourám. Kamo, on tady. Jej, No já tady Ale tak klíčku to bez ne. stromama. já taky no. Kam, celkem nás to jakoby dávaj. Naštěstí... Jo, Kamo? já už jsem... Oni jsou reálně, oni mě za chvilku zabijou. Já tě vidím, já už jedu za tebou. Tak pojď. Oni jsou jakoby, jak jsou pohromadě, tak jakoby celkem dávají bomby, když je pronásleduješ. Neboj, Tak už jedeš? Už jsi tady? Jo, už jsem... Já se kam bojím, že mě jednou trefí a jsem dead. Ne, dobrý, Jsem dobrý. celkem dost bojem. Já už tam slyštím dolů. Z toho kopce. Hej kamo? On jde na tebe. On jde za tebou, Ano, on jde za tebou. Střihnu. Pozor. A tam ta borka taky, jedem po něm. Jedem po nich. Já nevím, ale jaký je ten můj... Ten, co je větší prostě. Hlavně do nich nebourej, nebo se jim snaž vyhejbat. Já vím. Hej, až tady bude někde planina, tak to taky sejmem. Takhle tady vlastně se to moc střílet nedá. Už se zase obracej. Pojď dělej. Je tu jsi tady dobrý. Teďko mě ještě musíme nahnat, ještě nevystupuj. Kam, jak se tam vešel, máš ten strom. No už jo. Musíme nahnat na planinu někam. Takže je to asi ten před tím, ne? Před Kam tím, my jsme jo. úplně na konci mapy. Jo. Ten vpředu, no. Jedem bomby. Ne, tam předu to není. Jo, tady ten vlevo. Zádu není, ne? Ten vlevo. Ten vpředu. Tak ten, Hej, tady ten má prostě reálně větší. to? Tady má reálně větší někdo je stopu. možná. Tady má reálně někdo stopu. Krvácení. Jeď, pronásleduje. Já ho totiž střelil, já ho střílel. Jo? To je on? Ne, to je ten menší. To je ten menší? Kde Jo. je ten menší? A kde ho? Kde? Kam já jsem si už myslel, že do něj nabůdám. Kam jsme totálně jakoby... Aha, už bude planina. Je jich Jo, tu tak víc, jo, je jich tak tu víc. Tak tady je budeme sejmávat. Jo. Už jsou tady, už jsou Čekejte, tady. kámo, já ho hlavně tam nesmím ztratit, kámo. A on běží za mnou. Čekej, to je on. Ten je můj tenhle, dole máš toho svýho. Toho svýho máš dole. Můj je dead, ten tvůj šel dolů. Tamhle, ne? Tam, No, tady někdo cítí. No, umřel. Já Pojď, já mám doslova jeho nějaká. trefil už, kámo, asi 8 teda. Jo, aha, ty jsi borca trefil dvakrát. A já jsem tě ho vyžral. Tam. A potom jsem tě zabil. Ale ten tvůj by neumřel. Ale počkej, Kámo, čekej, a kde tady je to je, tam ten vole? tak tady má někdo zóny. Aha, medvídek. Penny medvěd.
Ale kam vidíš, my jsme úplně na okraji mapy. Jsem ani nevěděl, že to tady je. Ale Já tady, mám novou zbraň a už ho hodně hajzla. Sorry. to když tak vystřihnu. Kde pak Tak. si? Pojď To mě sem. taky zajímalo. Takové už jsme Nebo celkem jako já ujeli z najdu. treku. Jedu ti tam pomoct. asi. Ej, ne, fufu, Jo, jo, jo. nepřekážej mi to. Jedu za tebou. Tady je kámo nějaký mrtvej. Tak ten bude asi tvůj nebo můj nebo kohokoliv. To nebude mrtvej, to podle mě budou zóny. Duhák. Ne, ale fakt tam je něco dole mrtvýho. Tady. Kde? A jo, fakt že jo? Pozor! Kukus! Není to ten můj? Kamo, jak jsem to do něj napálil? Kam to co je za obří besty? Koukej na ní. Wow, ten je můj. Ten je tvůj. Kamo, a co? Přesně mi, jestli je kluk. Tady, Ne, tak to je devítka. to je třída 9. To byla 3, tohle to. Aha, tak ten byl můj. Já jsem ho tady ještě Byl. jednou ještě trefil. Teď jo. Jsem ti říkal, že tam ten byl tvůj. Kam tady má? Hej, já- to se dá, hej, tady. Já už se semka ani jednou nepodíval, ale kam tady je hrozně moc zón. Hej, já mám kámo další 2 zbraně, mám nový. Jak, jo. Ok, tak pojď za mnou, jedeme. Aha, tady borec, Borec. teda křepelka, ne. Co to je? Nevím, asi krocen to. Jo, krocan. Nebo to nebude Čekej, krocan. kroceni lítaj. A Tam taky něco běží, vidím. Tam něco běží, Kde? tam něco běží. Tam, jeď tím směrem. Je žluté. Tam je ještě takový 5 les, nebo já nevím. Ale vím kámo kam běžel, doleva nebo doprava? Asi doprava asi. Tak je tam někde a novou úroveň. Jo, ty úrovně napsal kámo, ty jedou strašně rychle, to je strašně Jako rychle. jo, no. Aha, tady je hrozně moc zón zase. Vidíš něco? Koho? Nevidím. A jsou tu bizoni, Ne? podle mě. No takhle určitě to jsou. Tady mají miliardu zón. Tady mají zóny. A před náma jsou bizoni. Jdeme jim nadjet. Já se jdem taky postavit. asi. Tak vy jste dát. A obracej se. Tak jedem. Jsou tu bizoni pořád. Jedeme po nich. Space, master, popina, Jedu na ně? Máme jako vy... Jedu jaký. Pojď. Hej, oni zdrhaj. Tak to ne, kamarádi. Oh no. To jste si s námi nevěřiteli ještě. Kamo, tak nási. Vy ještě dostanete. Kamo, tady je reálně mega moc těch bizonů. Jedeme do nich. Teďko mi to bylo stádo medvědů, ne? To byla ta sranda. Jo, kámo. Kam to mě mega baví takhle nahánět bizony. Tenhle cel teďkom přede mnou, tak ten je můj. Jedu po něm. A ten vypadá, že je huge. Komu? Jsem dead. Zabil mě. Tvůj pes si za tebou teleportnul. Já vím. Ten můj, co jsem říkal, že je huge, tak mě zabil. No. Jo. Ty jsi hrozně daleko. No. Ty jsi No, kilometr. prostě. Co? Kámo, To je po druhý, co mě něco zabilo. Ty tak pojď zase to nahánět tady jsou zase zóny. Tady nahoře jsou zóny. Tak se semka teleportni. Já pojedu zatím k Já se tobě. stejně budu muset na voz. Vidím u tebe zvíře, nebo ne? Ej, tak to nevím. Ale já si k tobě, kámo, nemůžu teleportnout. Teď se teleportni do chaty, ne? No do chaty, ale kámo. No tak kam na to klikneš a dáš rychlý cestování.
Jo, tady jsem snad. Odcestoval. Srazila zvíře, konkrétně bizon prérijní. Mě srazilo zvíře. Spíš jsem do něj naboural, ale OK. Ta hra to bere, že mě srazilo zvíře. Pojď za mnou. Čekaj, já jsem musel ještě kupnout do pošty. Kupuj. Ale Ale jako je to fakt hromada zvířat, hlavně bizonů. Jo, pokud máte na bizony pušku, je to tu pro vás úplně ideální. Vyděláte si úplně easy špízy. Jo, Šimon sice na to nemá pušku, ale taky tady střílí i jiný zvířata a... Já můžu mít kámo novej já můžu mít nový třelky. Koho? Jo. Že to Freddy Fazbear. OK. Tak pojď. Já zkusím koupit munici do pušky. Tak kupuj munici. Tady. Já už tam zatím to pojedu chvilku. Už tam jedu, jo? A budeme nahánět zase, jo? Doufám, že mě nezabil zase. To by bylo velmi nepříjemné, když by mě zabili. Doufám, že tebe nezabil. Já jdu zatím vyhlížet trošku. OK. Srnky to nejsou. Jsou to vidlerozy. Aha, vidím je. Trojkovej bizon. Mám ho už jet na to? Nebo ho můžu trefit? Brum, tak to jsem degeš. Jsem trefil špatnou zbraní. Jsem degeš. Tak pojď už, jdeme nahánět. Jsem trefil špatnou zbraní. Už jedu za ním, jo, ať ho nestratíme. Čekej, já se musím dát. A já bych si možná potom zahrál i jinou mapu, čovače. Co ty na to? Já jsem to musím. Já bych šel potom na krokodýly bych šel. Souhlasíš? Yes. OK. A ty nemůžeš plnit testy, když jsem tady já? Nemůžu, bohužel. Kámo, já mám luk. Hej, já mám luk. Luk? Ty moc toho netrefíš. Hej, to je můj pes. Hej, proč? Ty moc toho netrefil. Protože jakoby není moc dobrý. Já ho tady mám podle mě někde taky, počkej v inventáři. Jsem taky do inventáře. Kámo, však je to kámo zabijá, tady to. No, tak... Hej, přede mnou je medvěd. Ale kamo tak... Čekej, je luk. Ale už utíká, já ho jdu nahnat. Ale jak prostě ta animace, jak běží ten medvěd, to je prostě mega rozumný. Tu manožko má jako úplně, dělá kámo úplně mega rychle. Jako by ho na ní tolik rychle neběhá, ale jako medvěd, tomu bych jen tak neutekl, no. To jako ne, no. Okay. Ale jakoby teďkom jsou na Steamu vánoční slevy, takže rozhodně se tam koukněte a pokud byste chtěli Huntera, tak teďkom si myslím, že je úplně tam nejlepší chvíle na to si ho koupit. Šimon si ho taky kupoval teďkom nedávno a vyplatilo se mu to, protože normálně Hunter je za 20 €, ale teďkom je myslím za 3 nebo za 5, teďkom si úplně nejsem jistý. Nevím, jestli to nezměnili, ale myslím si, že jak jsou ty Vánoce, tak že to nezměnili. Třeba to bude maximálně 5 € si myslím. Jo, ale jako na to, že to stojí 20 a vy máte slevu jakoby na 5 €, tak Tam. si myslím, že se dost vyplatí. A už je vidím před sebou ty bižony. Počkáš na mě. Tak pojď za mnou, já je tady naháním, já je nesmím ztratit. Pojď za mnou. Vždycky jak
prostě jak vystoupíš a najednou ta Co? prostě ta čtyřkolka. Říkám tady hrozně moc stop, tak to by mě zajímalo, jestli to je nějaká zóna třeba. Aha, Tady je yes. nějaká základna, Je tu kámo. zóna. Je tu zóna, jsem to trošku tušil. Je tu napadlo. Jo, já vidím, že se to medvěda. Medvědy jen tak nezabijem. Ty bizony jo, no. Ty aspoň dohoníme. Bizony. Čekáš tam na mě? Já nevím. Já čekám. Hej kamo, my jsme ujeli hrozně moc velkou dálku. Už by celkem dost za mnou. Bizoni! Já prostě musím to jezdit za bizonama, abych je chytil, nebo chytil. Já tady budu čekat asi. Tady bude hodně bizonů. Tady má Krocan zónu, ale pane Krocan. Jo, pozor na to. Tamhle. Já už tě vidím. Tady je kámo něco, co skáká. Prostě nějaká semka. Ale tady jsou úplně bizony. Jedu za tebou. Jedu za tebou, na zem. Tak co, Šimson, jak se za tím dneska máš? Co to? No to kámo tím nejde. Hej, Bižoni, jeď za nima, otáčej to. Tak jo. Hej, koukejte, co Pojď, se kámo, stane. já Koukejte, co se stane, když narazíte do kamarádovo psa. Takhle tohle to bylo ještě slabý, jo? Ale třeba když jsem do něj narazil, tak já jsem udělal třeba 3 korky za sebou. S tou 4kolkou. A kamo, to prostě se jenom točíš. Takže si tady jeden. Bižone, pane A Bižone. tady, čekej, já zkusím to. Zkus do něj nabourat. Já na něj nebudu bourat, ale... Hej, tady jsou další Bižony. Ují, já drifty. Dostal. Já dělám drifty. Dostal do prdel. To tady bude. A divím se. Dostali bomby že se na rakety. mě- A kam já do Tak, nich zase relací. nechci nabourat, jako upřímně. Nebylo mi to úplně příjemné, když mě zabilo. Dělej zde. Když mě srazilo zvíře, konkrétně bizon. Takže... Teďko bych ho rád zabil, člověče. Takže já si takhle na něj... Hele, němu bys nadjedu. prosím tě. Tak tento celkem si myslím, že dostal. Pojď. Petardy, Má už brosky. 50krát trefil. Myslíš? Myslím si, že tento to nedostal. A proto ho jdu pro nás Ten čekaj, nech mi toho mýho. Já nevím, který je Tam běží. tvůj. No, tam možná tam běží. Jo, vidím ho, no. Já jedu za tím mojem. Jo, no. O, tady je můj, ty hade. Kam pokud se proti mě rozeběhneš. Tak to zastavím a trefím tě takovou perdou, že... Prostě není sranda. Oh no, jsem zaseklý na pařezu. Pomoc! Dobrý, Kámo, ale dostal mega moc. Už jedu. Tak nevypadá na to, že by dostal mega moc. Jako, ale ten kámo nic nedělá. Ten můj to moc nedostal, ale... Mm, Oni obracej směr! Dostal asi kámo 4. Obracej směr! Pozor, obracej směr! Nevím proč, ale já jsem kámo to jen tak vybral. Hej bro. Kamo? Ten můj jde po mně. Dobrý, už nejde. Ale kámo, když jsi takhle u nich a oni jakoby udělají to. Tím nosem, kam, tak je to celkem jako creepy. Víš co? Konečně jsem mám svůj. Varovné volání, brácho. Je agresivní ten můj, jo? Pojď, petardy. Myslím si, že jako potřeboval bys trénovat trošku aim.
Kámo, já skočil tak kámo do 50. Ten můj to dostal. Kam ty jsi 400 metrů ode mě? No jasně. Ten můj to dostal, můj jedet. Petardy, Kámo, brosky. doufám, že jsi mi ho kámo nevyžral, protože Ne, tam ten můj je jiný. A čekej, že by už... Že by i Hej, ten ten tvůj je u mě, ten tvůj je u mě. Ten tvůj je u mě. Tak tam čekej, tak ho pronásleduj. Hej, on je ale agresivní, já ho nemůžu pronásledovat. Kámo, je takovej menší trochu. Je, no, a takovej šedej. Jo, tak Žlutý, to- je agresivní. Kámo, Pomoc, dělej, Tady nějaký tam běhal. On mě Jedu napadá. Tam, kámo, nebo už jedu. dělej. Jedu tam, zdrhej, jedu. Drhám, jeď. A to je on, Teď jo. to je on, no, spíš ona. To je ona. Hej, kde je ten můj? Zdechni. Teď už umřel. Kámo, Hej. Hej, kde je ten můj? Teď už umřel. Hej, neumřel. Ty tak můžeš Neříkej. umřít? Kámo, on nemůže. Hej, ten můj je nějaký bugnutý, on měl umřít. Ne, tak umřel. Ale Kde? kde je? Ne. Oni, Tady, to by hoří 4kolka, ne, dobrý. Tady jsem mu někde dal totální petardy. Tady už někde šel. Dostal to jakoby celkem slušně. Jo, tady. Máš ho? Žádné zasažené orgány, ale teď jsem viděl, jak padnou. Běžet tudma nebo co? To je nějaký divný. To není můj. Ty jsi mi čekej. Jedu za tím. To je Ten je koho? čtverka. Ten je koho? Ten je můj, tenhle. Jako není, ale už je. To je my bizon. This bizon is mine. Kde je bizon? Kam zdrhnu? Pojď se. Já se nechci jít na popravu, jakoby je celkem chytrý, no. Jak se otočil hned. Tak pojď, ty dostaneš. Můj zdrhnu. Ty dostaneš na prdel. Tu. Takže pak tě mám. Ten nejhorší. Morálně mě zdrhnu. No, bizon mě zdrhnu. To byla to čtverka, chápeš? To není ledajaký bizon. Komu vážně? Mě to tady musí driftovat. Tak komu ale... Kde je bizon? Pane bizone. Kamo, být dobrý řidič. Jakoby oni jedou k nám. Kamo, kde je můj bizon? Hej, my jsme Co to objeli znamená celý to. cval? Sval? To znamená cval. No prostě, že jakoby, že neběží, ale je rychlejší, že to je rychlejší jak chůze. Ale neběží. Takže oni to vyběhli takhle. Aha, tak my jsme to objeli jakoby celý do kolečka. No. A já se s váma tady dneska rozloučím, tak zatím čau.